Nazdar, Jiřidlo. Jak se máš? Dobrý den. Já se jmenuji Pavel Kříž. Ti z vás, kteří mě znají, se nemusí bát. Dneska tady vůbec nepůjde o mě, ale o mé úžasné kolegy, které asi všichni znáte pod značkou V+2TV. Přiznám se, že mám před těmito velikány z prken, která znamenají svět, obrovský respekt. No a co se dá dělat? Tak pojďme všichni společně na návštěvu za pány Voskovcem, Verichem a Ježkem. Nelze jít jinam, nežli na malou stranu na kampu, kde tato trojice tvořila osvobozené divadlo a Voskovec s Verichem tady bydleli. Malebný ostrůvek s pestrou minulostí i současností, kterou vás částečně provedeme. Tomáš Garrigue Masaryk říkával, nejkrásnější procházky v Praze jsou na kampě. První zmínka o ostrově Kampa je v zakládací listině knížete Vladislava II. Dříve se uváděl letopočet 1158, v současnosti se spíš přikládá vědecká veřejnost k letopočtu 1169. Král Vladislav II. Požehnal a stvrdil založení kostela svatojánských rytířů. V té době se nazývali rytíři hospitalité svatého Jana v Jeruzalémě. Kníže Vladislav pozval Johanety do Čech, protože je poznal jako účastník křížové výpravy, byť sám do svaté země nedorazil, ale poznal jejich užitečnost a jejich vhodnost i pro české království. Čas oponou trhnul, změněn svět. Kam? Kam padlo lidstvo staré? Tak to pravil a nechal se psati. Že daruje při Vltavě kus země omezené čtyřmi cestami od horní části dolejšího ostrova až k mostu. Udělili jim území na levém břehu řeky Vltavy, které se rozprostíralo od dnešního újezda až po most. Tehdy to bylo všem nikoliv Karlův, Kamenný nebo Pražský, ale Juditin, který se právě stavěl. Tohle byla klíčová záležitost, protože celé toto území bylo opevněno hradbami, z nich dokonce jedna věž se zachovala až do dnešních dnů a je její vršek vidět ze průjezdu konventního paláce našeho řádu. Původ názvu Kampa je nejasný. Objevuje se až v druhé polovině 18. století. Slovních významů jsme dohledali několik. Latina převládala. Se většinou uvádí, že od latinského campus, což znamená tábor. Ale koho tábor? Jak říkají Slováci, toť otázné. Teďka děláme bránu na kampu, jo. Pozor. Dámy a pánové, za pár okamžiků se Kampa stane středem světa. Od této chvíle je brána na kampu uzavřena. Dokonce i pán s malým dětskem zůstane s kočárkem stát, protože touto bránou jako poslední prošla tato holčička. My provedeme magické kouzlo. Otevřeme kampu a stane se středem světa ještě před průjezdem taxikářského vozu. Já poprosím pana Vencla, nám vydá souhlas. Je to tady! Dámy a pánové, Kampa je středem světa! Ostrov se již tehdy nazýval Dolejším oproti Hořejšímu, kterým byl Střelecký ostrov. Měl-li konvent takové poslání a činil si v budoucnu nárok na ostrov, tak následující události, především husitské pohromy, způsobené v jejich klášteře a kostele, tak na celé Malé Straně, tím se jejich vůči postavení v průběhu historie měnilo. Ten příchod těch Johanitů, maltéští rytíři, jak se nazývají dnes, až od roku 1530, tak ti skutečně byli prvním nejenom řádem na levém břehu řeky Vltavy, ale dokonce ten kostel, který založili, byl vůbec prvním kostelem na této části Prahy. To, co tady vidíte, to je vlastně renesančně barokní dostavba. A ten kostel je daleko menší, než byla ta původní románská bazilika, je i menší než zamýšlený vlastně gotický kostel, který byl, když se rytíři vrátili ze Strakonic, protože utekli před husity, tak když našli torzo vlastně toho nedostavěného gotického chrámu, tak ho sklenuli. To, co tady vidíte, vlastně jsou pozůstatky renesance a ve finále vlastně barokní vybavení toho kostela.
Tam je zvláštní to patrocinium, buď Panny Marie nebo Matky Boží pod řetězem. Většinou se lidé ptají, proč zrovna pod řetězem. Stojíme před oltářem Panny Marie pod řetězem. Ten řetěz vidíte nahoře nad hlavou Madony. A údajně se tím řetězem buď zavírala řeka, nebo tehdejší Juditin most, anebo klášter, kde tehdy rytíři Johanité bydleli. Varianta, ke které se spíš kloním já, že byl řetězem přehrazován tok řeky Vltavy, a to proto, aby se zabránilo plavbě vorům a lodím, kteří museli za to proputi zaplatit clo. Johanité plus křížovníci s červenou hvězdou, které jsou na staroměstském břehu Vltavy, byli zodpovědní za údržbu tohoto mostu. A jelikož kdy každým rokem ten most poškodili, tak v podstatě skoro každým rokem se ten most musel opravovat. A to nejenom ten Juditín, ale později i ten Karlův. A k tomu byly potřeba samozřejmě určité finanční prostředky, které se právě získávaly vybíráním toho cla. Kostel Panny Marie pod řetězem zmiňujeme, ať sám nestojí na kampě, ale na malostranské jurisdikci. Samotný ostrov má rozlohu přes 2,5 hektaru a vznikl uměle vykopáním náhonu na mlýny. Vykopaná strouha je napájena Vltavou a zase se do ní vrací. My teďka vyjíždíme do Čertovky, což je vlastně ten kanál, který nám odděluje kampu od Malé Strany. Jedeme Čertovkou neboli strouhou, kterou se naháněla taky voda na mlejny, kterými je hojně posázená. Dobové listiny prokazují, že Čertovka se v roce 1585 jmenovala Rožumberská strouha podle Viléma z Rožumberka. Následné pojmenování je odvozeno od údajného domu u sedmi čertů. Historické prameny o tomto domu nic neuvádí, ale čertův název se vžil. Tady jsou oblouky Karlova mostu a když vidíme ty červené kameny, tak to jsou kameny z původního Karlova mostu a ne-li dokonce z mostu Juditino. Když Juditin most byl povalený povodní v roce 1342, tak poté, co bylo rozhodnuto Karlem IV., že se postaví most zcela nový a větší, tak ten materiál z Juditina mostu byl použitý pro výstavbu Karlova mostu. Teď přijíždíme ke Kabourkovi a Velkopřeborskému mlýnu. Z mostku, který vede přes Čertovku, je krásný pohled na Velkopřevorský mlýn, který zde stával už od 14. století jako majetek Johanického konventu. Johanitům byl za husitských válek mlýn zabaven a prodán. Mezi nabivší majitele patřil v roce 1526 mlynář Štěpán. Podle něhož se také mlýn nazýval Štěpánovský. No teď jsme u kola mlenskýho. Tady ho máte, ale já ho musím roztočit. Tady se přiškrtí voda. On se roztočí. Kolik platíte od hodiny? V 19. a 20. století patřil mlýn nejdéle rodině Veselých a posléze Otakaru Šepkovi. Můj děda to koupil. Někdy za první republiky, pak to dal mamince jako věno a pak to mělo historii takovou složitou a někdy i neuvěřitelnou. Osmimetrové mlýnské kolo bylo od té doby několikrát přestavěno a dnes patří k turistickým atrakcím. To kolo stavěl nějaký František Mikiška, je to poslední sekérník, který to umí, protože už je 25 let starý. A už je tak vetří, podívejte se, jak se tady ty segmenty tady popraskaný. Ke koloritu bývalého mlýna patří jeho nynější majitel Jindřich Horel a vodník Kabourek. Už nějaký vybledlej, ale loví tady, no to je jenom jeho bysta, jinak on je tady někde pod hladinou, on číhá na utonulý dušičky. Jindřich Horel nám názorně ukázal, jak Kabourek neposlušné dušičky loví. Dávali do hrnečku, to je nejlepší uchování dušičky, že jo? Taktéž jsme pátrali, kudy voda Čertovky z Vltavy vtéká a našli ji v dlouhém potrubí, které bylo postaveno v roce 1910.
a teče ze Smíchovského Zdymadla podél celého nábřeží. Před náma je vlastně začátek Čertovky, tamhle v tom Řížový padá voda a potom dlouhým vlastně kanálem pod Smíchovskými domy vyjde na povrch zase u kostela svatého Jana na Prádle a napájí Čertovku. Z 9 mlýnů na Čertovce se zachovaly jen 3. V první polovině 16. století byly Ostrouhu ostré spory mezi staroměstskými, malostranskými a maltéskými. Že staroměští kázali Strouhu zasypat a všechny mlýny, které na Strouze pracovaly, utichly. Až v roce 1540 bylo nové řízení před komorním soudem. Praví se tu staroměstským výslovně. Tak, aby oni Pražané menšího města Pražského tu Strouhu podle předešlých nálezů a výpovědí sobě čistili a vymítali až do toku řeky Vltavy. A v tom, aby jim oni Pražané starého města překážky nečinili. Já poprosím hudebníky, aby zahráli nějakou svižnou píseň. Jestli nemáme deštník, tak já zvednu ruku. Zůru na kampu, kampa je středem světa, chlapci, hrajte! Když poslední vlak odjede a to už bude zlý, snad nějakej minér šikovej ten tunel zavalí. A věk se zpátky přehodí v té chvíli akorát, i kapela se probudí a začne zase hrát. Což vidíme dnes v zatravěné části kampy. A zmiňované zahrady ležely od dnešního mostu Legií směrem na jih. Ať už tam tedy byly polnosti, dokonce tam byly i zahrady, byl tam sad, jak jsem říkal, špitál, kostel, konvent a tak dále. A používalo se to vysloveně k zemědělské činnosti, protože zemědělství bylo vždycky nedílnou součástí všech řeholních společností, to nebyla jenom záležitost šlechtická, ale především také řeholníků. Takže skutečně ty zahrady tam byly. Z nichž největší byla ta, které se říkalo Michnovská a vznikla z několika propojených zahrad. Hučské, Zlomkovské a Nosticovy. Dnes návštěvníci kampy v těchto místech odpočívají od ruchu velkoměsta. Mlýn Huť. Král Jiří z Poděbrad nechal mlýn zapsat Pavlovi z Kněhnic. Následně roku 1489 je mlýn držen Václavem Venclíkem z Vrchovišť. Po něm se Huť dlouho nazývala Venclíkovská. Vzhledem k zahradám musíme zmínit Pavla Michnu z Vacínova. Jemuž byl mlýn prodán roku 1623. Když mu je obec menšího města Pražského postupovala, tak to jej zapsala. Dědičný mlýn obecní, zvaný Huť pod horou Petřínem u svatého Jana na řece Vltavě za újezdem ležícím, s břehy, vodou, s jedním stavem a zahradami okolo téhož mlejna ležícími. Dnes je v tomto objektu oblíbená mlýnská kavárna. Interiér kavárny slouží k prezentaci jako galerie individuální abstraktní tvorby. V interiéru a exteriéru kavárny je stále k vidění funkční mechanismus pohánějící mlýnské kolo. Zlomkovský mlýn. Mlýn, který už o svoje kolo přišel, se uvádí od roku 1402 a patřil Pavlu Zlomkovi. Následně tady vznikla velká prádelna rodiny Wendlingerovi. Objekt zakoupil v první polovině 19. století Bedřich hrabě z Nostic a přestavil mlýn na malé divadýlko. Dnes tady sídlí divadlo na kampě. Vůbec divadlu a uměleckému světu je malostranská půda včetně kampy zasvěcena. Nahlédněme do Šatlavy na alternativní divadlo, ať jsme jednou nohou už za Čertovkou, tedy na malé straně. Vážení kolegové, milí hosté, vítám vás a zahajuji letošní jubilejní sympózium o životě a díle velkého českého básníka a satirika pana Bohdana Vojtěcha Šumavanského alias Adalberta Theodora Rosenfelda alias T.R. Fielda alias Vratiprsta Choromysla Krombožince. Matka obtížně scháněla potvrzení paternity po neboštíkovi. Pocházela z koutů na Šumavě a pro její neobyčejný původ vyvolává otázka legitimního otce na úřadech přirozené rozpaky, tajné dohady a nestná podezření. Někteří malostranští kluci mají s kampou spojený svůj současný profesní život a strávili tady i dětství. Jako umělecký kovář Roman Kotrč,
mluvčí sdružení výtvarníků Karlova mostu. Když jsem byl malý, pětiletý kluk, tak to začalo. Naši měli po studiích, tak vždycky jsme sem přišli. Mamka rozložila obrazy, někdy i táta. A já jsem tady maloval psy, které jsem prodával za 5 korun. Tak tady jsem vlastně začínal a ani jsem si nemohl myslet, že po těch letech, po revoluci, znova ten Karlův most zasáhne tak výrazně do mého života. A ten Karlův most, který je vlastně, troufám si říct, nejznámější galerií pod širým nebem na světě i krásnou památkou, tak bude ovlivňovat dál můj život. Jak to tedy vypadalo, když vše patřilo všem a turistů poskromnu? Ale nakonec komu se to poštěstí lumpačit v oněch časech na kampě, že? V Čertovce jsme chytali ryby. Jednou jsme chytili prostě, jak se říká ta latina, tak jsme chytili prostě takovýho duhovýho pstruha. To bylo neuvěřitelné. Jinak většinou jsme chytali karasy a i kapra jsme chytli. Všechno se změnilo. Změnila se i toto náměstíčko, které dřív bylo velice nevzhledně zakydaný takovým asfaltem a tak divoce tady rostly takový akáty poměrně hodně let. Ale mělo to své kouzlo, ty vymlácené domy. Všude, do každého domu byly otevřené dveře, všude se dalo vlíst. To pro kluky bylo úžasné, dneska všechno zamčené. Takže bylo to všechno jinak, vzpomínám na to rád a řekl bych, že mě to bude provázet celý život. Tady to místo mělo svoji historii. To je málo kdo si vzpomene, že v rámci jako podivných restitucí se to dostalo do různých rukou. A dobře si vzpomínám, co kolik let to dalo práci vůbec tenhle ten objekt jako pro to město získat. Koncem 90. let získala zdevastovaný objekt nadace Jana a Medy Mládkových. O kompletní rekonstrukci se postaralo hlavní město Praha v roce 2000, jejíž průběh nebyl vůbec jednoduchý. Ve výsledku to dopadlo ku prospěchu sovových mlýnů a ze skleněné terasy je krásný výhled. I tento dům má v sobě náboj konfrontace, protože architektonické úpravy se staromilcům příliš nelíbily, ale já si myslím, že k té době patří i nové architektonické prvky, které tam byly použitý, zejména to slavné české sklo. Ale pojďme v časové ose, což o mnohem svědčí. Stavba byla postavena přímo na místě pro živly stvořeném. V nejstarších dobách byla v držení kláštera svatého Jiří na Pražském hradě. Z první poloviny 13. století víme, že mlýn nesl klášterní jméno svatý Jiří. Následně purkmistr obce Starého města, mistr Václav, zvaný Jan Hlavsa z Liboslavě, přijal ke svému erbu i mlýn. Roku 1514 se začal psát Václav Sova z Liboslavě. Jeho majetnictví dalo mlýnu nové jméno Sovovský, nebo na Sovách. V Sovových mlýnech svou živnost, by se tak řeklo, provozoval slavný pekař Odkolek. Dneska je to světoznámá vlastně firma a v tom domě byla vlastně první parní pekárna v Praze. V 19. století měla největší podíl na mlýně rodina Vavříkových, což byli předchůdci rodů Trédlů, Slavíků a Pinkasů. František Odkolek se oženil s Marií Trédlovou, s níž přivedl mlynářský podnik k rozkvětu. V lednu 1896 byl mlýn postižen velkým požárem. Od Odkolků zakoupila poničený mlýn obec Pražská v roce 1920. Zde měli dřív igra sklady a nějakou výrobnu a jako malí děti jsme si tady chodili pro balzu, protože spoustu těch hraček se dělalo z balzy. Takže jsme tam se dostali buď tudy, anebo oklikou a tam měli takový sudy, z kterých jsme si ty zbytky vybírali a dělali jsme z toho lodičky a takovéhle věci. Dnešní muzeum Kampa je světově známou galerií moderního umění. Zaplať pán Bohu za každou galerii. Dobrý den, vítáme vás v muzeu Kampa, paní Medy Mládkové. My jsme s kamerou zastihli nádhernou instalaci abstraktní malby Františka Kupky a českého kubistického sochaře Otty Gutfreunda a mnohých dalších. Povodně se na Sovových mlýnech vyřádili nesčetněkrát, ale roku 2002 jim patří koruna královská.
Lehkou chůzí po Sovovské silnici směrem na jihovýchod je další skvost Kampy. Dovolte mi, abych vás přivítal v Lichtenštejnském paláci, který má velmi dlouhou historickou minulost a v současné době patří úřadu vlády, kde přijímáme nejvyšší státní návštěvy a pořádáme různé protokolární akce. Prvním majitelem od roku 1555 byl převor maltéský Václav Zajíc z Hazumburku, který společně s Petrem Strakonickým poskytl půdu k vytvoření zahrady. Dědičně se ujal pozemku Izjáš Velik ze Šonova s manželkou. Těm velký převor dal zapsati. Týž břeh na ostrově za tou Strouhou, aby ten břeh sobě, jak by se jim nejlépe vědělo a zdálo, k užitku přivedli, buď staveniny udělati s touž zahradou. Nyní se dostáváme do atria, objektu Lichtenštejnského paláce, kde původně v této spodní části byly jak stáje pro koně, tak tři místa pro kočáry. V současné době je atrium přestavěno do podoby, kterou vidíte, která je plně provozně funkční pro potřebu paláce. Velik ze Šonova postavil dva dřevěné domy. Vše přestavil v 17. století František Helfried, svobodný pán z Kaiserštejnu, který tu z malého domu vybudoval palác, ale pouze jednopatrový, se dvěma věžemi. V první polovině 18. století byl palác prodán Barboře hraběnce z Kolovrat. Po její smrti se stal držitelem syn hrabě František Antonín z Kolovrat. Roku 1831 prodal Kolovrat palác Janu Josefovi, knížeti z Lichtenštejna. A zde se nachází velmi nádherný historický erb rodiny Lichtenštejnů, kteří obývali tento nádherný prostor od roku 1831 do roku 1836. Vše zdědil jeho syn Alois Josef z Lichtenštejna. Od jehož dědiců koupil palác a zahradní domek František Odkolek roku 1864. Kapitalista Odkolek později vlastně od Lichtenštejnů koupil tamhle Lichtenštejnský palác, který přestavil do této podoby, která ve své době vzbudila docela velké kontroverze o tom, že jakoby rozbíjí panorama klasické malé strany. Po jeho smrti v roce 1897 dědicové vše prodali obci Pražské, která zde zřídila mnohé úřady a velký sad se skleníkem. Ta Kampa byla vlastně rozsekaná ty jednotlivé malé zahrady, no menší úseky, a sjednocená byla vlastně paradoxně až násilně při převzetí celé Prahy gestapem za okupace za druhé světové války. Za války v budově sídlilo krajské vedení NSDAP. Nad vstupním portálem nacisté umístili orlici nesoucí hákový kříž. K zajímavostem patří, že Němci a silná povodeň v roce 1940 se přičinili k odstranění oplocení paláce, včetně zahradních zídek v centrální Kampě, které popadaly a zřídili zde vojenské cvičiště. Po válce byla Kampa upravena na městský park anglického stylu. Lichtenštejnský palác byl v roce 1958 zapsán do seznamu nemovitých kulturních památek. Hlavní schodiště Lichtenštejnského paláce, po kterém kráčela i jedna z významných návštěvníků paláce, Alžběta II. Se svým chotěm princem Filipem. Verichova vila a park Kampa, to jsou spojitý nádoby, protože Verichova vila vlastně byla postavená jako dům, který stál původně v zahradě a rekonstruovaná v 19. století za přispění rodiny Nosticů do podoby vlastně domu, který byl přímo umístěn ve velké části zahrady, která Nosticům patřila. Nosticova zahrada vznikla ze dvou zahrad ležících vedle sebe mezi Čertovkou a ulicí vedoucí od severu k Sovovým mlýnům. Obě zahrady se jmenovaly Komínkovské. Tato zahrada se určuje prvně roku 1495. V gruntovních knihách bylo zapsáno. Na obecních gruntech kus ostrova klínem mezi Strouhou pod mostem Pražským ležící. Od té lávky, po které se chodí přes Strouhu. Vysazena byla zahrada a domek se souhlasem purkmistra a rady Starého města Pražského. Ta historie toho vlastního domu sahá někam ke konci 15. století, kdy máme dokladováno, že ten pozemek a ten dům byl prodán rybáři Duchkovi. Duchek tam provozoval samozřejmě rybárnu, svoji živnost, a ten dům potom prodává vlastně jeho Komínkové a Schönfeldové, kteří potom pracují s tou zahradou.
Jeden z kupců, Silvestr Marno, prodává objekt roku 1635 Koželuhovi, který do Prahy přišel z Belgie. Na zakoupeném pozemku si zřídil dílnu, kde vyráběl podešvovskou kůži. Od té doby se domu říkalo Koželužna. Marticové to vlastně kupují jako čtvrtý v pořadí, ale jejich stavební zásah je daleko nejzásadnější, protože proměnil charakter té vily do podoby, kterou známe dneska. V 18. století začal rozvíjet kolem paláce zvelebovací činnost František Antonín z Nostic. Přihlásil se u maltézského práva k dědictví zahrady a Koželužny v roce 1766. Ta vila vlastně už od dob Nosticů byla takovým sídlem české kultury, můžeme říct, české společnosti. On totiž František Antonín Nostic Hrejnek měl vysokou státní funkci, byl to státní rada a byl to zastánce českého státu vůči Vídni a vůči vlastně zahraničí. To znamená, vlastně spontánně se kolem mě zhlukovala i skupina obrozenců, skupina, která vlastně tehdy vytvářela to povědomí o té české společnosti, české historii, a do té skupiny patřil právě třeba Dobrovský. Jinak zvaný Modrý abé, protože vše kolem zakladatele slavistiky, kněze a historika mělo údajně modrou barvu. Josef Dobrovský byl učitelem čtyř synů hraběte a vyučoval budoucí šlechtice matematice a právu. Především mezi studentem Bedřichem a vychovatelem se vytvořilo celoživotní přátelství. To bylo v době, kdy vlastně Dobrovskému lékař nařídil klid a nějakou práci v zahradě, a v té vile se to úplně nabízelo, protože to prostředí znal. Psal proto svému dobrodinci Bedřichovi z Nostic. Ten se rozhodl podstoupit Dobrovskému bývalou Koželužnu a přestavil jí. Churavějící Dobrovský byl v rozpacích, ale Nostic jeho zdravotní rozpaky rozptýlil dopisem z Vídně z května 1798. Prosím, neodepřete mi prosby a vstěhujte se do té zahrady. Tam můžete vládnout celým domkem a zůstanete nám tak nablízku. Dobrovský se do domu nastěhoval v roce 1798 a bydlel tu 5 let. Takže Dobrovský tam nestojí náhodně na kampě a skutečně jeho postava je spojená s rodinou Nosticů a s tím, co ta Berichova vila znamenala pro českou veřejnost, pro českou kulturní veřejnost. Mluvíme-li o sochách, tak park Kampa je otevřenou galerií pod čirým nebem. Ale všem se věnovat nelze. Podobně jako zahradnímu domku, dříve v Michnovské zahradě Sala Terena, kde dnes sídlí komunitní centrum Kampa. Jako mladýho puberťáka samozřejmě jsem vnímal sochařskou výzdobu, včetně této krásné plastiky, jak bych to tak nazval, víly. Tak ta už je tady, co si pamatuju. Jediné, co se tady změnilo, že v rámci protipovodňových opatření a zábran se vlastně z té partie tady blízko té cesty dostala tamhle pod strom. No, je trošku uklizená, je to už dáma ve svých letech, tak proč ne trochu stínu? Naproti Lichtenštejnskému paláci stojí dům, který původně nechal postavit ve druhé polovině 18. století ředitel Pavel Švanda ze Semčic, pozdější zakladatel Švandova divadla na Smíchově. Koncem 19. století získal dům jubilejní ženský azyl císařovny Alžběty. Od roku 1912 se stal majetkem útulny slepých dívek. Vítejte na Kampě. Dnes jsme se tady sešli, abychom si řekli něco o tomto domě. Dnes je tady hotel s 35 pokoji, ale dříve to byla ubytovna pro slepé dívky. Proto napravo můžete vidět svatou Kateřinu, která byla patronkou všech panen. Což je dílo sochaře Břetislava Bendy. Dodáme, že svatá Kateřina je taktéž patronkou filozofů, kolařů, mechaniků a mlynářů. Prostě všech, co na Kampu patří. Na levé straně je dům pana Trnky, který vlastně byl náš nejlepší animátor. Což je směrem na jihovýchod k Velkopřevorskému mlýnu a známé Lennonově zdi. Cestou míjíme dům ilustrátora, loutkaře, režiséra a zakladatele loutkového filmu Jiřího Trnky. Přátelství Vericha a Trnky bylo vřelé, stejně jako jejich rodin. Byli s Janem Verichem velcí přátelé. Besedovávali na zahradě u něj, anebo i v hospodě, kde se říkávalo u měšťánku. I tam se scházívali na pivo. Pojďme zavítat do bývalé hospody u měšťánků, kde na staré časy zavzpomínali starousedlíci z Kampy.
Dnes tady převládají zahraniční turisté, ale to už ke krásám Kampy patří. Stejně jako Štědrý den, Vánoce a další oslavy v průběhu roku. Původní název tady toho domu bylo U zahrádkářů. A co si vzpomínám, ta první typická hospoda byla u ní vedoucí paní Cirmonová. To je bývalá hospoda u Měšťánku a teď je to hospoda na Kampě. Bylo otevřeno do 12 hodin. Ve 12 hodin paní Měšťánková řekla, jsou na sobě. To znamenalo ručičky a marš ven. Už vás tady nechci ani vidět. Sem chodili řemeslníci, kameníci při opravách Karlovýho mostu. A vařilo se tady typicky český guláš, vepřová. A ta paní Cirmonová byla strašně tlustá. Ale příjemná, taková matka. A chodili sem herci, Štěpánek a Voskovec a Werich. Prozradíme vám, že Werich po americkém pobytu v roce 1945 přímo nad hospůdkou v prvním patře bydlel. Jiří Voskovec přijel později a nastěhoval se za Werichem. Následně se oba přestěhovali do vily, která po válce připadla státu. Velice familiární byli. Samá legrace, pan Werich, že ten řešil všecko jenom humorem. Prostě rozesmál hned každýho svýma názorama, jak se na lidi dívá, kdo jaký se mu jeví v jeho očích. Na pana Wericha mám vzpomínku jako klub, protože jsme tady s partou pytlačili na rybách, na Čertovce, to řeknu na rovinu. A on vždycky, když nás honili po Rybný, tak jsme měli otevřenou branku a jsme se tam schovávali před po Rybnýma a museli jsme si taky to vykoupit, protože on to sice bral legrací, ale říkal, že by taky rád nějakou tu rybu ochutnal, když se tam schováváme. No tak jsem mu ji dával já, protože jsem to domů přinést nesměl. Pan Werich bydlel v našem bytě, než jsme se přestěhovali. No a to podle toho taky vypadalo. Myslím, že byly podlahy černý, zdi taky různobarevný, ale každý má svůj vkus. Byla s ním legrace. Vždycky. Ještě snad zmíníme, že Voskovec žil v 30. letech v domě naproti u Modré lišky. Území Kampy bylo pro Voskovce a Wericha se vším všudy požehnáno, jako voda na mlýny. Vánoce v Praze mají svý kouzlo, půlnoční a každý první vánoční den 25. byla moje cesta k svatému Vítu. Já tě nevidím, tak já jen pak učím. Tak, já ještě mám kam vedem. Já vám přeju krásné a požehnané na Vánoce a všechno nejlepší do nového roku. Krásný je to tady. Ahoj, hezký Vánoce, šťastné Janovi. Hezký nový rok, hezký Vánoce, šťastný a veselý Vánoce. Cyril Merhaut uvádí ve své knize Ostrov Kampa, kterou zpracoval historik umění Zdeněk Wirt, který taktéž patřil k slavným obyvatelům vily, podobně jako Voskovec, Werich a Holan, že se jedná o nejkrásnější dům na Kampském Rynečku, umělecky nejcennější, a dodává, že historické zprávy o něm jsou nejchudší. Takže sedíme na dvorku domu na Kampě 13, 510, který má vlastně název U bílé boty, s tím, že tady byly původně vlastně chlívky a byly tady také takové kůlničky na dříví a na uhlí. V roce 1613 její císařská pradlena Marta Šporerová odkázala svému manželovi Karlovi Šporerovi, císařskému hrnčíři. Dům byl pobořen při švédském obléhání Prahy 1648 jako většina domů na Kampě. Následně dům dědí Švec Krištof Wech
A od roku 1734 se prvně dům jmenuje U Bílé boty. Jedním ze slavných obyvatelů byl Josef Vinklář, herec, který pravidelně se svým kufříkem docházel do Národního divadla, takže to měl pěšky jenom 10 minut. Velmi často se tady setkával třeba s Arnoštem Lustigem, kdy tedy ty podvečery se většinou protáhly až do ranních velmi zajímavých diskuzí. Tím, že bydlíme vlastně na tomto místě, já tedy už asi 25 let, a velmi často, když jsem vycházel z domu, se mě lidé ptali, prosím vás, kde je ta Verichova vila? Bohužel právě byla v roce 1991 kamarády z Tvrdohlavých instalována bysta na zeď Verichovy hned u toho slavnostního vchodu takového. Jenže po povodních v roce 2002 zřejmě sběratelé kovu tuto bystu odňali, takže na základě kontaktů na kamarády, kteří mají stále formu té bysty, požádal jsem, zda by nebyli tak laskavi a vlastně neodlili novou. Nakonec se podařilo odlít tuto bystu znovu a teď v červnu jsme ji slavnostně instalovali na zeď. Když za některých hezkých letních podvečerů si vzpomenu na Pepíka Vinkláře, na jeho větu, kterou končil takovéto noční sezení s tím, že nezbylo nic kromě cti, avšak i té šlakovitě málo. Nebudeme se věnovat všem domům na Rynečku, není to možné, ale na fasádě tohoto objektu vidíme bystu hudebního skladatele Bohuslava Martinu, který tady při studiích žil. Taktéž tady má pamětní desku herec Eduard Kohout. My jsme na Karlově mostě a za mnou je dům u obrázku Panny Marie se slavným balkonkem, o kterém se říká, že je zřejmě druhý nejfotografovanější balkonek na světě, hned po tom slavném kapuletovském balkóně ve Veroně, na kterém spolu hovořilo Romeo a Julie. Místo, na kterém dům stojí, byla prvotně zahrada, jako většina staveb na Kampě. Václav Zajíc z Hazmburka roku 1557 vydal stvrzení Matesovi Rauchovi, tesaři a jeho manželce Cecílii. Kolem toho balkonku jsou hnedka tři legendy, které můžeme vidět. Jedna je obraz Panny Marie, podle kterého se jmenuje celý dům. Ten obraz podle vyprávění připlul při velké povodni, která byla v Praze v roce 1784. Z vody ten obraz vylovil tehdejší obyvatel domu, pan Pelcl. Vsadil ho do průčelí toho domu, tam na ten balkonek, jak můžete vidět. Ve druhé polovině 17. století vlastní dům Jan Jiří Karvinský. Poté, co se znovu oženil, pustil se do rekonstrukce, což úředníci mostu Pražského nebyli přesvědčeni, že to mostu uškodí. Podle tohoto dekretu staroměstské rady roku 1671 oznámili Karvinskému. Aby to neobyčejně vyzdvižené stavení a krov proti konsekvenci mostu scházeti a poručiti dal. Naštěstí se tak nestalo. Kolem toho obrazu jsou dva hnědé válečky, které podle legendy pocházejí z mandlu. A legenda říká, že pradlena neopatrně strčila ruce mezi ty válečky. Podle té legendy se stal zázrak, že Panna Marie zasáhla, ty válečky od sebe oddálila a ta dívenka vyvázla bez újmy. Třetí příběh je o lampičkách, ale to už není legenda. To se opravdu stalo. V roce 1961 přijel do Prahy největší sovětský představitel Nikita Chruščov a československý prezident tenkrát dal nakázat, aby všude po Praze byly rozvěšeny rudé vlajky. Dokonce i na tento balkonek se dvě dostaly a nahradily dvě krajní lampičky, které odřízly lidi z OPBH. O lampičkách se dlouhá léta nevědělo, až se našla jedna na půdě a ta třetí se vlastně vrátila úplným zázrakem. No a já jsem byl před časem na burze, kde mě oslovil chlapík a já jsem se ho zeptal, jestli nemá lampu bankovní širm. On se mi zmínil, že něco doma má a byl jsem u něj v pokoji a tam byla lampa na stolku. Tak jsem se ho zeptal, co to je za lampu a on mi řekl, že odkud ta lampa je. A je z toho domu s balkonkem panenkou Marí. A jsem mu řekl, já tam bydlím, co to není možný. On řekl, jestli jsi z toho domu, tak tu lampu jsem tam utrhnul já v 61. roce. Ta lampa tam patří, měla by se tam vrátit. Pak jsem mi moc omlouval a já jsem tedy lampu popadnul. Lampa je
stejná jako ta první, takže to k sobě všechno sedí. A my jsme ji teďka nechali opravit uměleckému kováři jednomu. Tam chybělo sklo, že jo? Pak tam chyběly tyhle ty gotizující prvky, ty tam byly jenom dva. Pak tam chyběly malé zlaté ozdůbky. Se muselo odlejt, tady na té chyběly ty rokaly všecky nahoře, tam zůstaly dva jenom. A především teda pracovníci OPBH zdeformovali tu tulejku, což byl asi největší problém. Všechny tři lampičky jsou na místě po 56 letech a Kampa teďka vyhrála, kdy je jako městský ostrov uznán jako druhý nejhezčí místo světa k bydlení v městské zástavbě. První dostal francouzský ostrov svatého Ludvíka a třetí je v Římě. Jak se říká, každý správný šafář by si měl před svým prahem trošku jako uklidit, a protože bude horko dneska, tak si to tady čistím hadicí, aby to mělo štábní kulturu a mělo se tady dejkat. Pro mě je to, bych řekl, docela jako poslání, protože tím, že tady ta naše rodina žila od toho roku 1904. Můj pradědeček je zde, byl Jan Vopička a moje babička Žofie, Sofie Žovka. A tohle je ten můj děda, to je ten můj růžek, náš růžek tady. Tady bylo nějaké holictví, nebo co to je. Když jsem to tady stavěl a tvořil jsem to, tak tady je sucha, dneska je to replika, je to kladění svatý Ludgardu. Ale to mi připadalo strašně zdlouhavý, ten název, a pak jsem si uvědomil, že tady stojí rytíř Brunclík s lvem, no a hned se mi vybavily ty pověsti, že jo. Pověst o Brunclíkovi byla u nás popsána kolem roku 1400 z germánských bájí. Tajemství úspěchu českého podání tkví v tom, že ji vypravěči pohádkově vylíčili, která k Čechové po činech dobrodružných a hrdinských získali do svého znaku lva. Což se týká přímo hrdinských osobností Vratislava I., Vladislava II. Nebo Přemysla I. Jsem si říkal, že to je takový symbol té Kampy, tak se mi ten Brunclík líbil a lidi si to dobře pamatují, no, Brunclíka. No. Původní socha Brunclíka, což není ta, která tady teďka stojí, se stala obětí švédského obléhání Prahy, kdy Švédové trefili a poničili, a pak tady přes 200 let vlastně žádná socha nebyla a ta leta se vrátila až na konci 19. století. Vytvořenou sochařem Ludvíkem Šimkem v roce 1884. Lev bojoval s drakem a rytíř, Roland Rytíř Brunclík, tak pomohl tomu lvu, zachránil mu život, že jo, zlikvidoval toho draka. Když Brunclík zemřel, lev skonal steskem na Brunclíkově hrobě. Jeho zázračný meč byl zazděn do pilířů Karlova mostu. A traduje se, až bude v české zemi nejhůře, povstane svatý Václav s blanickými rytíři, uchopí Brunclíkův meč a useká hlavy nepřátelům české země. V srpnu roku 2002 proti tisícileté vodě Vltavy Praze nepomohlo po obou březích nic, natož báje. Celý národ se strachoval o Karlův most, který díky bohu z toho vyšel bez újmy. Ovšem povodeň na Kampě, Malé Straně a Starém městě byla jedna z nejhorších. Tady jsem měl samozřejmě do 2,5 metru všecko pod vodou. V některých místech tady, když by člověk šel k velkopřevozskému mlynu, tam bylo až 3,5 metru. Mě tady pomohli kamarádi, za týden to bylo vyklizený a pak už jsem to nechal jenom sušit. A pak jsem to znovu samozřejmě musel vyštukovat a nový nábytek a nový lednice a všechno. Je to moje láska, no, je to prostě, živíme to 27 roků, že jo, v moji rodinu. Mám tady syna zaměstnanýho a manželka tady pracuje, já jsem tady. Že 27 let už chodíme k Vopičkovi na dobrý vínečko nebo na pivko. Tak na Vopinko. Tak já to mám rád, ale na Vopinko. Já Vopičku znám jenom 20 let, což je málo, pan doktor, jak dlouho se znáte? 60 let. Asi tak zhruba 60 let. Ale oba teda jako za Vopičku kopem teda. Oni spolu seděli, ale ne ve škole jako. Ne, všechno se točí kolem Vopinka, to prostě to je tak jako takový středobod náš. No. Tak pánové, dámy, děvčata, synu, co k tomu dodat? To patří ke lvovi tady. Hroznova 5. Dům u Zlatého lva.
Dům se rozkládá od můstku Velkopřeborského mlýna až téměř pod oblouk Karlova mostu. V roce 1604 koupil zahradu Jan Jiří Dering z Rotenbergu, měšťan malostranský. Ze známých osobností v domě bydlela v 50. letech minulého století zpěvačka Eva Olmerová. To místo má neskutečnou energii. V tom hraje samozřejmě tenhle most je 700 let starý. Jenže na most se z kampy dalo dostat, pokud jste měli křídla nebo vysoký žebřík. Právě o schodišti uvažovali v roce 1622 Karel z Lichtenštejna. Ty schody vlastně vznikly na konci 19. století, když kampu opět zavalila povodeň a bylo zde tenkrát strašně moc mrtvých. A ty, kdo se pokusili žebříkama vlastně zachránit tím, že vylezli na ten Karlův most, tak se zachránili a kterým se to nepodařilo, tak zemřeli. Takže se rozhodli, že zde z Karlova mostu ty schody udělají. V té době to bylo proto, aby se zachránilo co nejvíc lidí v případné povodni. V roce 1844 pak bylo Josefem Ondřejem Kranerem vybudováno současné novogotické schodiště. O umělce a prodávající na Karlově mostě se stará sdružení výtvarníků Karlova mostu a zastoupení je tady mezinárodní. Naše artistické společenstvo má mezinárodní záběr. Jsme tady nejen Češi a samozřejmě Slováci, který bereme jako svoje. Máme tady Maďary, Poláky, máme tady Bělorusa, Kazacha, máme tady vlastně Rakušáka, Italii, no a Rusy a Ukrajince. Na ty nesmím zapomenout. S odborníkem Janem Zemánkem z oddělení mostu technické správy komunikací se jdeme podívat do pilíře Karlova mostu, kam se nedostanete každý den. Takže se stupujeme za mnou pomalu. A jako horolezci na tři body, dvě nohy, jedna ruka, nebo dvě ruce a jedna noha, jo? Teď jsme se stoupili do útrob Karlova mostu. Je to spíš takové tajemství, které pro nás je příkladem, jak naši předkové pracovali bez výpočetní techniky. A vlastně tyto klenby, prostory vznikly grafickou metodou, která se v té době vyučovala a je to pro nás příkladem, jak jednoduše pomocí pravítka a kružítka lze navrhnout takovou nádhernou a harmonickou konstrukci. Císař Karel IV. Zahájil stavbu nového mostu 9. července 1357. Dle výpočtu astronomů 5 hodin 31 minut. Datum totiž odpovídá sledu lichých čísel od jedničky do devítky a zpět. Práce trvaly bezmála půl století a jeho úplné dokončení se datuje k roku 1402. V té době, když byl postaven a potom začal sloužit, tak se mu říkal kamenný anebo pražský, protože to byl jediný most v Praze. Označení Karlův most je až z druhé poloviny 19. století. Encyklopedie mluví už oficiálně o staviteli, který zakládá Karlův most, a byl to Otlín. Byl to ten kameník, který poučen francouzskou stavební hutí Viléma z Avignonu zakládá Karlův most, aby ho následně předal Petru Parléřovi, který v té době nahrazuje Matyáše z Arasu, dostavuje chrám svatého Víta, sestupuje do údolí a po Otlínovi přebírá stavbu Karlova mostu. Při stavbě mostu ani sám císař, ani architekti nepočítali se sochařskou výzdobou mostních pilířů. Hlavní sochařská výzdoba byla původně soustředěna pouze na obě věže u vstupu na most, zejména staroměstskou mosteckou věž. Stavitel Karlova mostu neměl tak široký záběr, aby tu věž vytvářel, co se týče symboliky. Ta už byla vlastně pokračováním stavitelů a mystiků Karlova mostu. Když vidíme tu bránu těch malostranských věží, tak vidíme, že ona vlastně směřuje jinam než na Karlův most. Ona totiž směřuje na Juditinný most, který vedl původně tady. A vlastně fronta tady těch domů je zhruba kopíruje to, kudy vedl ten Juditin most, který potom tady překračoval Čertovku, dostal se na kampu a šel až na Staré město. Je to tahle ta věž, která vlastně byla v místech založení Juditina mostu na tomto břehu. Má v podzákladí zbytky Juditina mostu, takže se stoupíte dolů a můžete si šáhnout vlastně na Juditin most. Karlův skvost je dnes nejturističtější památkou na Královské cestě v Praze. Mostovku drží 16 oblouků,
Na délku má víc jak půl kilometru a na šířku skoro 10 metrů. Na tu dobu to prostě byla úplně mimořádná stavba. To bylo jak pyramidy v Egyptě. Jo. Ten most prostě byl ohromný. A když si uvědomíme, že vlastně dneska po téměř 700 letech vlastně pořád kapacitně vystačí i současným potřebám města. Po celé délce mostu je 31 soch. A krátce se budeme věnovat sousoší svatého kříže Kalvárii. Podle modelu Wolfa Ernsta Brauna z roku 1657. Protože na místě dnešního sousoší ukřižování stával dřevěný kříž od 15. století, což byla nejstarší výzdoba Karlova mostu. Nejznámější most v naší zemi nepotkával jenom šťastné chvíle. V roce 1648 pronikli Švédové do Prahy, obsadili Hradčany a Malou Stranu. Tehdejší velký přebor Rudolf Colloredo Valze se postavil do čela té hrdinné obrany a skutečně také Praha se tomuto velkému útoku Švédu ubránila. Ovšem největším nepřítelem této monumentální stavby, jak jsme již uváděli, jsou povodně. Takže my máme v záznamech dvě povodně, a to je povodeň v roce 1784 a povodeň v roce 1890. Povodeň v roce 1784 strhla přední část hlavy, pilíře 5-6, to jsou tyto dva inkriminované pilíře. A druhá povodeň v roce 1890 byla natolik devastující, že prakticky pobořila oba pilíře. Ale pojďme od velké vody dál, kdy pod námi šumí poklidná Vltava s plujícími loděmi, k těm slavným předkům minulým až po ty generace budoucí. Stojíme na místě, kde byl umístěn sloup svatého Václava. Zde naše generace uložila kruhovou desku s čapkou svatého Václava, s poselstvím, které je uloženo pod touto kruhovou deskou. My se domníváme, že zde v těchto místech, nebo dole v podzákladí, by mohl být uložen základní kámen Karlova mostu, který byl uložen Karlem IV. A arcibiskupem Arnoštem z Pardubic. Král Karl s Buškem z Valhartic teď zasedli si k dubovému stolu. Ti dva již mnoho číši vypili si spolu a zapili si z plných plic. Nuž dej sem zlaté číše páže, nalej vína, dolej víš. Dnes, pane Bušku, čeho zvíš? Král Karel vesel káže. To je obraz Wericha, který mu namaloval Jiří Trnka a jako dárek. A to je král Kampy. Známý dům a na rohu známý doubek. Urostlý, jehlancovitý. Pod nohama člověku šustí spadané listí, mihotavé jako plynové lucerny a stejně bledé. Od Vltavy sem zalétá mohutný hukot spěněného jezu a vlhký pach rybího tlení. Na večer a po ránu se ve zčernelých větvích lip a kaštanů z Kampy válejí klubka mle. Takže se na nás obrátila městská část Praha 1, jestli bychom nechtěli připravit projekt rekonstrukce Werichovy vily pro komunitní a společenský účely, to znamená vily, která by stála v parku a sloužila veřejnosti. V roce 2014 byla zahájena rekonstrukce pro muzeum Kampa, který byl vybraný v nějaké soutěži. Já tady vlastně spontánně jenom listuju tím, jak ten dům vypadal před tím, když jsme do toho domu přišli. On byl poměrně značně poničený, zůstal tam jako velký množství ani těch původních umělecko-řemeslných prvků. My jsme museli celou řadu dohledávat v archivech historicky a potom restaurátorsky budovat. Jsou to krásné prostory, které byly vždycky během té výstavby se proměňovaly a my jsme s nimi tak trochu žili, takže jakoby určitý vztah se s tím člověk vytvoří. Snažíme se, aby celá ta analýza, i ta historická, dohledání těch souvislostí nás s tou prací vedlo, abychom potom tu naší část té architektury, abychom jí vlastně naplnili ten původní význam a krásu té vily. Takže věříme, že se nám to v případě Werichovy vily povedlo. Ten park vlastně vstupuje do té budovy jak v tom přízemí, díky té sale terénu, tak i v patře velkýma oknama, takže to je krásné propojení. Městská část Praha 1 velmi citlivě a kvalitně zrekonstruovala Werichovu vilu, kterou pronajela nadaci Jana a Medy Mládkových. V tuto chvíli máme hotový veškerý stavební práce, máme hotové vnitřní úpravy. S příchodem jara se nastěhuje nadace Medy Mládkové, která má připravený projekt, který tuto vilu oživí. Jsme tady u té
u té vily a chci se zeptat právě vás, až skončí ty opravy, co plánujete s tím, že se tady bude dělat? Vystavit ty doby. Vystavit doby? Do Boskovce a Bericha. Není divu, že na slavnostní otevření přišlo zavzpomínat tolik známých herců a osobností z veřejného života. Jednoznačně Voskovec a Werich, to je rodinné stříbro a známá značka 20. století. Život můj, hudba má můj sen, chci jej slyšet, stůj, co stůj, třeba celý den. Takže dobrý den, pane Werichu, tak už jsem tady zas. Já jsem tady a vy už tady nejste. I když jste tady aspoň jako připomínka, která mě připomíná to, že jsem tady strávil jedny z nejhezčích okamžiků svého života. A já vám za to děkuju. Teď vstoupíme do jedinečných vzpomínek bývalé učitelky a kamarádky Jany Werichové, paní Evy Tůmové, která v 70. letech v domě s Werichovými žila a starala se o malou vnučku Wericha Františku, které neřekli jinak než Fanča, vlastně o celou rodinu. Tak se jdu zase po letech podívat k Werichovům a vůbec nevím, co mě tam čeká, ale bojím se, že budu zklamaná. Zvenku vypadá dům sice krásně opravený, ale jsou tu jiná vrata a je to pro mě, jako kdybych šla do něčeho cizího, ne do domova, ve kterém jsem strávila tolik hezkých i smutných chvil. Tady jsme v takzvané Werichově vile, dole bydlel pan Holan nějakou dobu, předtím ještě Jiří Voskovec mezi 45. a 48. rokem, odsud vyemigroval vlastně a tady to bylo naposled, kdy byl na půdě tedy Československa tehdejšího. Těmito vraty přicházely obvykle všechny návštěvy. Sem chodili všichni známí od kultury, třeba Karel Gott nebo Jiří Suchý, a nebo Pavel Kopta a Janík Roháč a samozřejmě Miloš Forman, který nesmírně pana Wericha miloval a nikdy na něj nezapomněl, i když byl na druhém konci světa. Jinak jsem se dozvěděl, že tamhle nahoře, jak je to okýnko, tak tam vlastně stát měl takové to bdělé oko. Ono to nebylo jenom nějaké odposlouchávání po telefonech a tak dále. Oni tehdy nebyli drony, tak oni měli okno. K čemu jim to bylo, mi není do dneška jasné, ale tady se určitě o žádných politických věcech nemluvilo. Musíme říct, že tady bydlel asi největší básník, jeden z největších básník 20. století, Holan. To je ta chvíle, kdy jezero zamrzá od břehů, ale člověk od srdce. To je ta chvíle, kdy sny nejsou nic než bleší štípance na Marsijově kůži. A zřejmě největší komik 20. století, Jan Werich. I když byli oba národní umělci, tak neměli společnou řeč. Ta společná řeč byla naprosto jasná třeba s panem Seifertem, který jsem také chodil, dokud ještě mohl. A když už nemohl, tak si pánové alespoň psali. Werich, dopis Seifertovi. Praha, 12. června 1980. Můj milej Seiferte, volám k tobě a nikdo to nebere. Buď nejste doma, nebo vám to nezvoní, což v rámci Spartakiády by bylo normálka. Příští týden budu v Praze a hned ti zavolám. Kdyby to nefungovalo, pošlu ti Dýstmana s dopisem. Tak jsem musela dojet s dopisem do Břevnova k Seifertovům a přivez zpátky odpověď. Tak se na mě nezlob a vezmi to na vědomí, protože ti nic jiného nezbývá. Máme ale za to svobodu. Tvůj Jan Werich. Tato místnůstka byla proslavený záchod, který panu Werichovi sloužil opravdu jako knihovna, protože měl po obou stranách police s knížkami. A když někdo poslal na Vánoce nebo na Nový rok kalendář a neměl ho pan Werich zrovna moc rád, toho odesilatele, tak říkal, ten půjde na záchod. Ti neoblíbení, co se věšeli na záchod, byli třeba ministr vnitra Obzina,
který vždycky poslal kalendář. Vcházím do bývalé pracovny Jana Wericha, která měla všechny stěny oběšeny. Obrazy, které dostával jako dárky od svých přátel, zejména od Franty Tichého, od Jiřího Trnky. Bylo to jako výstava moderního umění. V rohu stálo lůžko, v posledních letech už takovéto nemocniční, polohovací. A tady u toho stolu, když přišel návštěvník, se kterým si pracovně bylo třeba povídat, tak pan Berich seděl zády k těmto dveřím, pracovníka posadil tady a vznikaly tu nekonečné rozhovory. Jistě bychom mohli s úžasem paní Evu poslouchat, jak nás provází celým bytem se svými vzpomínkami. Jenom musíme dál. A to je kauza Werich a Anticharta, kdy se v poslední době objevily prapodivné informace ve smyslu, když to mohl podepsat Werich, tak proč ne my? Nebylo tomu tak. To jenom ti slabí, co se báli ozvat, si to vyložili po svém. Každý, kdo Jana Wericha nějak odsuzuje za to, co jsem dělal kolem Anticharty, i mně to tehdy samozřejmě připadalo, kam až ten režim dohnal takhle veliké lidi. Já vám opravdu jako očitý svědek mohu povědět, jak očerňovali mnozí pana Wericha z toho, že podepsal Antichartu. Jak dlouho tam nechtěl jít na to pozvání do Národního divadla. Nakonec ho rodina přesvědčila, ať tam jde a dozví se, o co vůbec kráčí. Pozvánka zněla rafinovaně. Národní divadlo vás zve na provolání československých výborů uměleckých svazů. Dole při vstupu do foaje stály kustodky a na stolech ležely papíry, které vypadaly jako prezenční listiny a chtěly podpis. Tady byla ta ďáblova past. Když vystoupila paní Švorcová a začala číst ten projev, který byl proti vzniku Charty 77, tak se pan Werich tak rozčílil, že vyskočil a na celé Národní divadlo svým hlasem začal křičet. Tak tohle svinstvo já nebudu poslouchat. A popadl Janu a táhl jí pryč. Pravdivou výpověď paní Evy nám potvrdil tehdy mladý fotograf Drahoš Froněk, který byl účasten rozhovoru, jak to tehdy v Národní kapličce probíhalo. Když se podepisovala Anticharta v Národním divadle, tak přišel pan režisér Josef Henke, můj přítel, a říkal, že pan Werich, když měla Švorcová projev, se zvednul i s dcerou Janou a odešel a řekl, že to svinstvo poslouchat nebude. Jak je možné, že si protestu Wericha herecké osobnosti Národního divadla nezapamatovali a nikdo poté o tom nemluvil? Celou cestu, co táhnul tu Janu ke dveřím, tak vykřikoval, to je svinstvo, to je podvod na nás, na všechny, jak tu můžete sedět? A sebrali se a přes most, což není daleko od Národního divadla, uháněli domů. Nechceme nikoho obhajovat. Kdo podepsali? Ani pana Wericha, když už špatně viděl i slyšel. Našli se odvážní, kteří na shromáždění nešli a nepodepsali, ani za cenu represí. Pan Werich křičel, okamžitě volej Voskovce. Probudila jsem ho a říkám, moment, pan Werich vám musí něco povědět. A ten začal křičet, Jiříku, okamžitě nejdu Svobodné Evropy moje prohlášení, že to byl podvod, že jsem šlápnul do hovna. Doslova to takhle řekl. Přitom jeden z mála zásadních a hlasitých protestů byl zatracen. Tehdejší moci věděla, jak umlčeti volající na poušti. Strachem všem zavřeli ústa, srdce i mysl. Hlavně, že měli trofej. Werichův autogram. A skutečně Voskovec nelenil, zařídil a večer ze Svobodné Evropy jsme poslouchali celou tuhle historku, kterou já vám teď povídám. První, co udělal Werich, když viděl, co vlastně čeho se zúčastnil, tak chtěl to
to své, ten svůj podpis nebo tu svou účast, která proběhla celou republikou, prostě odvolat. A o tom jsou doklady, bohužel to dělal, on sám se vyjadřoval, že to dělal hlavně kvůli dvěma lidem, kterých si nesmírně vážil, a to byl Jaroslav Seifert, který chartu podepsal, a to byl Václav Havel. Již těžce nemocný Jan Werich mnohokrát žádal o anulování svého podpisu, dokonce ministra vnitra Jaromíra Obzinu. Jeho žádosti nebylo vyhověno. Zřejmě za to může ministrův kalendář, který visel na záchodě. To, co se dělo v Národním divadle, to, co říkal pan Werich a jak táhne Janu z té řady, to potom samozřejmě vystříhali, to nepouštěli. Paní Eva nám taktéž potvrdila, jak tento prokletý podpis Werich těžce nesl až do svého skonu. Umírá o 3 roky později, 31. října 1980. Ve své poslední vůli sdělil následující. Předposlední věta zněla: prosím, aby na mém pohřbu nikdo nemluvil, protože mu bylo jasný, že by z toho měl malé, nebo šel do vězení, nebo něco takového. A poslední věta té poslední vůle zněla: a mějte se tu dobře. Už ani nevím kde a kdy, ale někdy dost dávno jsme s Janem vedli řeč o pohřbech. Zmínil jsem se o pohřbu Antona Pavloviče Čechova. Rakev si jeho ostatky přijela vlakem z Bádenu na moskevské nádraží. Tentýž vlak přivezl jinou rakev a v ní zesnulého vysokého generála carské armády. V nádražním ruchu byly rakve zaměněny a tak Čechovovi truchlící přátelé, celé moskevské umělecké divadlo, rodina a ctitelé kráčeli ulicemi za rakví generálovou, zatímco mrtvý autor Višňového sadu s gardou, jízdní eskortou a vojenskou kutálkou kodrcela na lafetě děla směrem k pohřebišti mocných carova světa. Werich se moc smál a poznamenal, jako by to napsal sám Čechov. Potom zvážnil a dodal: poslouchej, Řidlo, jestli mě přežiješ, tak ti zakazuju jít mi na pohřeb. Slíbil jsem mu poslušnost a zakázal mu totéž. Budu-li na řadě první já. Tak já už odcházím. Škoda, že vám to nemůžu říct osobně, ale mějte se tu hezky. Slyšíte, pánové? Voskovče, Werichu, Ješku.